Máme dneska sobotu, 5. listopadu. Já jsem byla do skoro 1:45 v práci a pak jsem měla ještě nějaký pochůzky po městě a pracovní schůzku ještě jinou, kvůli nějakým focením, textům a tak. A brala jsem si sebou knížku, protože jsem viděla, že budu mít trošičku jakoby čas a prostoje mezi těma jednotlivýma jako dnešníma úsekama dne. A brala jsem si sebou Doupě od Jakuby Katalpy, který už jste mohli vidět na těch úvodních průstřizích. Jedno bylo z Bystra, kde jsem měla takový jako rychlej pracovní oběd. A pak jsem byla ještě v jednotě si dát kafe. A tak si tak jako ještě užít trošičku den. Jakubu Katalpu a její Doupě už jsem četla. Hned jak vyšla, což už je dost let zpátky, tuším, že to bylo někde v roce 2018-17 třeba, tak nějak. A teď jsem ji začala číst znova, protože jsem měla možnost právě teď na listopad vybrat knížku do společného čtení, který pořádá Alibaba z kanálu Alibaba má rád, já vám ho dolů nazdílím. A měla jsem možnost právě vybrat nějakou knížku, kterou bude pár lidí, kdo se bude chtít zapojit, společně číst. A chtěla jsem nějakou věc, kterou si budou moct lidi celkem snadno opatřit. Nechtěla jsem nějakou novinku, kterou by si museli letět koupit, protože třeba nebude v knihovnách, nebude dostupná jako e-knížka a tak. A zároveň jsem chtěla, aby to byla česká autorka nebo český autor. A aby to bylo nějaký trošku hodnotný dílo. Takže si dávám rereading Doupěte, a protože tady ty společní čtení knižní štafety a tak pro vás vždycky natáčím v nějakém vlogu, tak jsem se rozhodla natočit vlog právě i na Doupě. Už máme večer, já jdu domů, jdu ještě vybalit nákup, který jsem dělala rychle ve výběru, a jdu si dát sprchu. Uděláme si s Marťou nějakou večeři a jdu pokračovat, protože mám tu knížku hrozně ráda, strašně mě baví. I na podruhý v ní nacházím spoustu skvělých věcí, myšlenek, životních příběhů a osudů. Takže se těším, jak si k ní lehnu a budu si ji znova užívat. A určitě vám o ní brzy něco povím víc, abych vám trošku přiblížila aspoň ten děj jako takovej. A třeba vás nalákala na její přečtení, protože je to opravdu skvělý dílo, který si zaslouží čtenářskou pozornost z mnoha důvodů. Noc. Je něco málo před půlnocí a já jsem se do Doupěte dneska tak začetla, že jsem tu knížku přečetla. Ono to není zas až tak jako veliká věc, protože ono to má fakt kratoučký kapitoly. Maximálně jsou snad na 4-5 stránek. Což opravdu není moc, a navíc ten příběh je neskutečně čtivej a poutavej. Martin už spí, takže já vám to tady jenom rychle dopovídám, protože zítra máme nějaký plány a pak už mám hodně práce, takže nevím, kdy je to pro vás s tím se stříhat. Ráda bych co nejdřív, ale zároveň vám nemůžu v tuhle chvíli už nic moc slíbit, protože je před Vánocem. Doupě. Mám pocit, že na podruhý, protože už ji čtu podruhý, jsem si tu knížku užila mnohem víc, nebo asi jinak, než na to první přečtení. Tam sledujeme vlastně osudy tří ženských, s tím, že jedna je Češka,
který umře manžel a ona je z toho jako nešťastná, trošku jí z toho švihne, vlastně ztratila nějaký jako smysl svého žití, protože péče o toho manžela a o tu domácnost byl takový jako základní kámen jejich jako dní a jeho nějakého bytí. Pak tam máme slečnu, která je tuším z Vietnamu a jednu ze Spojených států. Jedna z nich se potýká s rakovinou, ta další má zase úplně jiný jako problém, ale všechny se vlastně potkávají v jednu chvíli v Praze. Jen tak jako na letmo, pak se zase jich osudy velice jako zásadně rozejdou a už se nikdy jakoby nepotkají. Ale každá z nich má v životě nějaký svý trápení, se kterým se snaží bojovat, každá po svým, každá nějakýma vlastníma jako zbraněma, každá to vnímá jinak samozřejmě, i třeba problémy tý druhý a tý třetí. A zároveň pocházejí z různých koutů světa, každá má tím pádem trošku jinou výchovu, trošku jiný hodnoty, její život je postavený třeba i na jiných tradicích, na jiných životních úrovních, řekněme, na jiném způsobu výchovy. A to všechno je v tom doupěti krásně popsané, je to i z té atmosféry toho jazyka a toho, jak je ten příběh postavený, krásně cítit. A je to neskutečný literární skvost, jak po té příběhové, tak i po té jazykové stránce. A já nelituju toho, že jsem si to přečetla znova. Hrozně rád by se mi líbilo, kdyby to bylo namluvené třeba jako audio. Protože si myslím, že zrovna tohle je příběh, který má co nabídnout, který má co říct, který má mnoho, mnoho přesahů a který by si něco takového zasloužil, protože by se mu možná dostalo větší čtenářské pozornosti, než jaký se mu dostalo. Co k tomu dodat? Jsem nadšená, jsem ráda, že jsem tu knížku na tohleto společné čtení vybrala. Trochu jsem si myslela, že ji budu mít na díl a že si ji budu tak jako užívat a pomaličku dávkovat, ale když jsem ji začala dneska číst, tak jsem zjistila, že to nejde. A když jsem ten čas a ten prostor měla na to se jí věnovat a fakt se ho jako užít velice naplno a velice intenzivně, protože ten příběh je i plný velice jako emotivních a intenzivních okamžiků, tak to bylo asi až moc velký lákadlo, až moc velká výzva na to, aby jí šlo odolat. Dejte vědět určitě, jestli jste Doupě četli, nebo jestli jste od Jakuby Katalpy vůbec něco četli, co na ní jako na autorku říkáte. A pokud ne, tak určitě moc doporučuji. Je to výborná česká autorka, jedna za mě z nejlepších, který máme. Jsem od ní letos vlastně poslouchala na Českém rozhlasu Zuzanin dech. Četla jsem a pak i poslouchala, že jo, knížku Jehlínek snědku, což je její poslední román, který u nás vyšel. A doufám, že se třeba příští rok dočkáme nějakého nového příběhu, který si budu moct užít. Když ne, zlobit se nebudu, ale byla bych moc ráda, protože je to výborná autorka, která umí vykreslit velice emotivní, silný příběhy, kterým věříte, kterým se nedá nic vytknout a který prožívají velice jako skutečný a plastický postavy, který mají velice silné osobnosti, byť to tak nemusí na první pohled vypadat, a který je možný v reálném životě normálně potkat a nejsou nějak vyfabulovaný, plochý a nechovají se nějak jako nelogicky nebo neuvěřitelně. Naopak je to velice věrná zpověď obyčejných lidí, který můžou být z vaší rodiny, z vašeho baráku, z vaší práce. Takže moc doporučuju, já jdu spát. A vím, že jste si tohle video užili, vím, že jsem vám toho moc neřekla jako jindy, ale dneska to opravdu nešlo. Což si myslím, že o té knížce taky jako ledacos vypovídá a ledacos to o ní naznačuje i bez nějakého velkého komentáře.
vám přeju dobrou noc nebo hezký den podle toho, kdy se koukáte. A já jdu ještě trošičku si do tmy pod peřinu vstřebat ten konec a ten příběh jako takovej a zavřu oči.